V roce 1932 v letních měsících se v oblasti Chřibů udala velice zajímavá situace nebo záležitost, když domkářka z obce Stupava, Klementýna Maštalířová, vystoupila s prohlášením, že měla opakované vnuknutí, kdy se jí v takových vesnech, se dá říct, několikrát zjevil arcibiskup svatý Metoděj, který, jak víme, žil v době Velké Moravy. A tento Metoděj jí měl při těch vnuknutích žádat, aby ho vlastně vysvobodila z hrobu, kde trpí pod kamenem, a aby dala jeho tělu, dá se říct, svobodu. To byla ta jedna zajímavá věc, protože ona hovořila o tělu, aby osvobodila tady ta domkářka celé jeho tělo. Postupem doby se ona zeptala toho Metoděje, tedy v těch vnuknutích, kdeže se to má tak stát, kde ho má vysvobodit. No a díky jakémusi popisu, který měl zjevit, Metoděj se dostala až na místo, které dneska známe pod pojmem hroby. Je to asi 2-3 kilometry nad obcí Stupava v Chřibech. No a tam tady ta Klementýna Maštalířová začala ještě za přispění několika dalších svých jednak rodinných příslušníků, ale i známých, kopat doslova do písmene velkou hlubokou jámu. Ještě dnes se tam nachází obrovský kráter. Při tom kopání se dostala nejdříve do 7, pak až do 8, možná až do 9 metrů. Nejprve měla objevit studánku obloženou kameny a potom se tam měly objevit dvě velké kamenné plotny, desky, které byly pokryté rytinami. Postupem doby, ještě v roce 1932, ale posléze 1933, se objevily i další ještě kameny, ty se bohužel nezachovaly. Na těch kamenech, které tedy měly být z hrobu Metodějova, se objevily rytiny. Jednak jsou to rytiny, které zachycují hlaholské písmo, a jednak jsou to rytiny, které zachycují symboly, jako třeba biskupskou mitru nebo lebku. Samozřejmě, že to vzbudilo obrovskou pozornost. Dokonce se tehdy stalo v roce 1932, že velehradské slavnosti, které vždy bývaly na Cyrila a Metoděje na začátku července, se neudály tehdy v oblasti Velehradu, ale prostě poutníci mířili na to svaté místo, tedy na ty hroby, kde měl být objevený ten hrob Metodějův. Tady už byla první trhlina, protože oproti tomu jejímu očekávání, kdy mělo být vykopáno celé tělo, žádné tělo vykopáno nebylo, nebyly nalezeny ani kosterné pozůstatky, jenom ty kameny. Nicméně i tak to vzbudilo obrovskou pozornost jak ve, řekněme tomu, odborných kruzích, tak zejména v takových těch laicko-náboženských kruzích. Církev tomu zaujímala od samého začátku takové, řekněme tomu, vyčkávací hledisko a spíše tomu nevěnovala velkou pozornost. Velice brzy se ale ukázalo, že to prvotní nadšení nad tím objevem hrobu bylo předčasné, že prostě je tam množství zádrhelů, množství nejasností, které z toho objevu spíš činí jakýsi podvrh. Jeden z takových těch, bych řekl, jednou z těch skutečností, která na to poukázala, byl například charakter toho písma. Už to samotné písmo totiž ukazuje, má takový podlouhlý tvar a hranatý tvar. Jedná se tedy o napodobeninu hlaholice, v podstatě něco mezi hlaholicí a cyrilicí. A tady tato hlaholice se používala i v oblasti Balkánu, ale až od 12. respektive 13. století. V tom období 9. století po objevu, řekněme tomu, nebo po vynalezení tady toho písma Konstantinem, Cyrilem, tak tehdy to byla hlaholice spíš taková kulatá, kde byly prvky kulaté, nikoliv tedy hranaté. Tak to byla jedna věc, která hned upoutala tehdejší lingvisty, jazykospisce, že tomu tak není. A druhá věc je, že ten text byl až velmi, velmi podobný jistému textu, který se objevil v učebnici hlaholice, a zjistilo se, že se vlastně jedná o, dá se říct, doslovný nebo prostě až na několik písmen tentýž přepis toho nic neříkajícího textu tady z té učebnice té hlaholice. Takže to byly dva velice zásadní momenty. Samozřejmě, že zůstaly nezodpovědné zotazníky trošku související s tím, jak se tam ty kameny dostaly, protože jeden z nich váží dobře přes 50-60 kilo a jeden člověk s ním má co dělat. A ty kameny se neobjevily naráz, oni se objevovaly postupně, některé dodatečně. Takže
To byly takové otazníky, kdy si lidé kladli prostě otázky, kdy k tomu došlo, kdo za tím stojí, kdo měl na tom zájem. To znamená, jsme v takové té oblasti toho romantického bádání. Každopádně, když bychom opustili romantismus, tak bychom se dostali možná ke zjištným některým momentům, že dost možná, že některé řekněme tomu, organizace tehdy, bych řekl, trošku využili jisté naivity, jistého opravdu trošku poblouznění tady této domkářky a prostě zapříčinili to, že o lesní, řekněme tomu, oblasti nad Stupavou Osvětimany se staly místem obrovského zájmu různých zájmových skupin. I dnes s odstupem těch zhruba 80 let odborníci, současní lingvisté, jako třeba profesor Tkarlčík, už zemřelý, ale významný odborník na hlaholici, na cyrilici, po 90. roku děkan teologické fakulty Olomoucké univerzity, když uviděl ten kámen u nás ve Starém Městě, tak prostě, řekl bych, nezapochyboval ani na vteřinu, že se jedná o falzum, že to nemůže být prostě vůbec spojováno s dobou Konstantina Metodie s druhou polovinou 9. století a jasně to považoval za podvrh. Takže jestli něco zůstává dnes ne 100% zodpovězeno, co se týká fals stupavských, tak je to, kdo je tam dovezl, kdy je tam dovezl, jak je tam instalován. My samozřejmě máme určité domněnky, určité, bych řekl, skoro bych řekl, až velmi pravděpodobné závěry, kdo byl toho příčinou, ale 100% to nevíme. Každopádně ten stupavský objev v úvozovkách, nebo takzvaný nález, představuje jednu velmi velkou, bych řekl, zajímavost v takových těch, řekněme tomu, bočních cestách archeologie, ale zároveň dokládá tu, bych řekl, zase ten velký zájem toho místního lidu, mám na mysli v okolí Velehradu jako celku, mám na mysli i toho velkomoravského Velehradu, ale i toho dnešního, a zejména v té oblasti Chřibů, tedy ten velký zájem těchto lidí o tu tematiku Cyrila Metoděje, Velké Moravy, prostě snahu přispět nějakým způsobem k tomu. To je zajímavé a tady tyto okolnosti nebo prostě tady takovéto skutečnosti vlastně nemáme nikde jinde. Nemáme je na Slovensku, nemáme je třeba v okolí Mikulčic, v okolí Břeclavy Pohanské, v okolí Brna, v okolí Olomouce, nemáme je nikde. Je to zajímavé, že speciálně tady prostě taková ta cyrilometodějská velehradská otázka je tak v tom lidu hluboce zakořeněna a vlastně tady ten stupavský objev je toho jenom jedním zrnkem toho celého procesu, řekněme v tom chtění poznat tu cyrilometodějskou velkomoravskou minulost.